Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude rozbalování jarního Glensboxu, takže jsem zvědavá, co tam zase bude za věcičky. Tak, jdu se podívat. No a jako první tady vytahuju, co to je, od Garnieru Botanic Therapy Intense Nourishing Shampoo. Nějaký olivový šampon na vlasy pro oživení přirozené krásy vlasů. No to mi asi nepomůže. Obohacené a obživující olivový olej určené pro suché a poškozené vlasy bez parabenů. Výsledek, vaše vlasy jsou vyživenější, jemnější a hrubké na dotek jsou zářivé a den pod ní vypadají krásně bez zatížení vody pro každodenní použití. Každé to voní. Je, voní to hodně příjemně. Tak tenhle dneska hned vyzkouším. Super, vypadá bezvadně. Ještě takhle. Další tady mám vzoreček, nebo malý balení, to cestovní, suchýho šamponu od Batiste, tady toho originál. A ten jediný jsem možná se ani neměla, ten originál. Nevím, teď jsem asi neměla, ale Batiste šampony jsou superový. Dál, o, vyzva, tak toho jsem se předtím nevšimla. K tomu šamponu je tady i kondicionér, tak to dneska jako hned vyzkouším a uvidím. K na chvilku vysadím milvu, abych viděla, jestli to něco dělá, nevím. Jo, bez zatížení. A voní to hrozně hezky, takový fakt svěží, příjemný. Takže to se těším dneska vyzkoušet. Tak, dál tady vytahuju nějakou protivou masku od Freemana. Hloubkově čistící, a je to nějaký med a tea tree. Paráda! Tea tree, to by se mohlo hodit na akné, dobrý. Přírodní rostlinné ingredience pro šelepšit krásu. Silné léčivé vlastnosti manukového medu a antibakteriální vlastnosti tea tree olej působí jako čistící prostředek i maska, která vyčistí pory a absorbuje masnotu, aniž by došlo k vysušení pleti. Je vhodná pro masnou a poničenou pleť. No, tak to by mohla být taky úplně suprová. Tak, co tu máme dál? Ale vypadá to jako sprcháč. Jo, je tady něco od Rexony, zvůní Orchid Fresh, takže nějaký sprcháč zvůní orchideje asi. Ten vypadá teda takhle, má to takový zajímavý balení, takový hranatý. Každé bude to vonět. Yeah. Tak to voní naprosto dokonale. Paráda, tak to si dneska taky beru do sprchy. Jako další, tady máme od Pervolu. A teď nevím, jestli to je na praní, anebo apiváž. Prací prostředek na syntetické a směsné textílie. Neutralizuje nepříjemné pachy oblečení, postupně uvolňuje parfémové složky, které udržují svěžest do nošení až 24 hodin. Jo, takže nějaký prací prostředek. Takhle od Pervolu. Ukažte, voní to. Já jsem na ty vůně hodně vysazená, pokud to nevoní, nechci to. To je velmi, velmi výrazná vůně, ale jakože příjemná. Si myslím, že na tom oblečení to bude mnohem lepší než takhle přímo z celého, protože to fakt jako člověka zadusí, protože to je fakt hodně silný, ale voní to hezky. Super, tak to taky vyzkouším. Dneska ne, dneska nemusím vyzkoušet úplně všechno. A pak, to už bude obyváž, máme tady od Silano, to bude krásně vonět, když to čtu, to bude něco pro mě. Takže tady obyváž od Silano, je to obyváž, jo, český koncentrovaný obyvážný prostředek. Kokos, smuní kokosu a nějakých, nevím, minerálů či co. Jestli to bude vodit po kokosu, tak to je jako sežeru. Yeah. To je božský. Tak to je naprosto luxus. Ježíš, to já si půjdu něco vyprat, protože si k tomu chci nutně čuchnout. Jako jak to bude vodit na prádle. Že to voní naprosto nádherně. Oh. Jo, a tady ještě u těch šamponů
od Garnier ještě jsou tady tyhle ty dvě verze. Nevím, jaký to jsou. Jo, ještě tam mají ricinový olej a mandle a pak med a propolis. Tak to jsou ještě ty další dvě verze. No, takže já myslím, že naprosto parádní box. Je tam toho jakože třeba takhle podle produktu málo. Tak jsou všechny naprosto skvělý, všechny upotřebí, všechny se hodí a všechny krásně voní, což já teda jako můžu. Jakmile něco voní, tak je to prostě moje. Takže já mám z těch věcíček ze všech úplně strašnou radost a těším se, až všechno vyzkouším, takže parádní boxík, myslím, že tenhle se fakt povedl. Ten minulej byl takovej poslabší, ale tenhle fakt bezvadný, takže mám z toho radost. Mě mi dejte vědět do komentářů, jak se boxík líbil vám a já se budu těšit zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!